Já vás zdravím ze Zlaté žirafy a chtěla bych vám dneska ukázat krásné fusaky, které máme i v nových barvách od českého výrobce Jasmine. Já tady vlastně jeden mám takhle vyndaný, potom vám ještě ukážu, jaký máme ty ostatní, ale můžete se mnou koukat. Ten fusák má kožíšek, ten kožíšek se dá odejpnout, pokud potřebujete fusak třeba vyprát, nebo když už potom není třeba taková zima a kožíšek byste nechtěli. Dá se vlastně takhle celá ta přední část se dá rozepnout. Ten fusak má 86 cm, ten základní, ale vidíte, že je tady ještě dole zip a dá se vlastně ještě nastavit až do 114 cm, takže je opravdu velký i pro větší děti. Ideální, když už ho potom miminko nebo děťátko máte na sportáku, že vlastně rozepnete ten spodek a může mít nožičky venku, ale přesto tomu dítěti bude teplo. Tady ta spodní část má ještě takhle krásně, že když to odepnete, tak z toho vytvoříte tašku. Já to rozepnu úplně celý, ale vidíte, že ta taška je z toho vidět a můžete ještě používat i tuhletu část jako tašku. Ten fusák má samozřejmě 5bodové upínání do autosedačky, do kočárku, do všech typů kočárku. A teď se pojďte podívat se mnou, jaké krásné nové barvy a vzory máme. Já jsem třeba úplně nadšená z tohohle černozlatého, ten mně přijde naprosto krásný, luxusní, ale vidíte šampaň, černý, růžový, smaragd, tmavě modrý, tenhle ten zelenkavý ještě i s tím leskem, černý lesklý a takováhle růžová. Pak je samozřejmě ještě šedivý, tmavě modrý a ten hnědý. Takže určitě můžete kouknout u nás v kamenném obchodě, ale můžete se podívat i na e-shopu Zlaté žirafy, kde je máme všechny. Já vás zdravím a mějte se fajn.